Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u páteční zpráv, u přehledu toho důležitého. A dnes se v politice zase mnoho věcí nestalo. No i když, jak se to vezme? Budeme mluvit o penězích. První dvou zprávách o penězích. Ta první částka je 90 milionů, ta druhá částka je 2,1 miliardy. 90 milionů je suma, kterou zaplatil stát. No, stát. Zaplatila fakultní nemocnice Bulovka za pronájem té polní nemocnice. Pamatujete, v říjnu roku 2020 byla založena nebo zřízena na výstavišti v Letňanech polní nemocnice pro případ, že by byla potřeba. A v únoru byla zase zrušena. A za tuhletu dobu stát zaplatil za pronájem těch prostor na pražském výstavišti 90 milionů korun. Příjemcem toho nájemného byl majitel těch prostor, což je jedna z firem, které patří do impéria miliardáře sehnala. Tak, fakultní nemocnice Bulovka říká, podívejte se, my jsme tím byli pověřeni, my jsme tu cenu nevyjednávali, to si vyjednávalo ministerstvo zdravotnictví. My jsme byli povinni to provést, tak jsme to provedli. Potíž je v tom, že těch 90 milionů nám v rozpočtu chybí. My je nemáme, my jsme to museli zaplatit a teď tedy Dojedeme do konce roku s deficitem 90 milionů korun. Mohli byste nám to laskavě zaplatit? A ministerstvo financí říkalo, ne, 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 kdo ví, kdo to dělal. My to platit nebudeme. Až se do, do toho sporu musel vložit Andrej Babiš, který řekl, že fakultní nemocnice Bulovka má pravdu, že když tou cenu vyjednávalo ministerstvo zdravotnictví, o existenci té nemocnice polní rozhodlo taky ministerstvo zdravotnictví a fakultní nemocnice Bulovka tedy zůsta, dostala Černého Petra, ale v tom procesu nemohla vůbec nic ovlivnit, takže je to špatně. A že tedy stát té Bulovce bude muset těch 90 milionů korun dát. A také dodal, že je otázka, proč to tam bylo. Proč ta cena byla tak vysoká, proč se ta polní nemocnice neudělala v jeho oblíbené O2 Univerzum, tedy sportovní hale, kde se teď očkuje, kde je největší očkovací centrum v zemi. A tehdy byla prázdná, protože v době lockdownu žádné kulturní ani sportovní akce se v té hale dělat nemohly. Takže tahle věc ještě bude mít vývoj. Předpokládám, že to skončí na policii a bude okolo toho veselo, v úvozovkách veselo. Tak. Ta druhá suma, o které chci hovořit, je 2,1 miliardy. Tolik má Česká republika zaplatit. Zaplatit sankce Evropské komisi. Evropská komise totiž vyzvala k tomu, aby 2,1 miliardy korun zaplatila Česká republika Evropské komisi za to, že špatně vyměřila cla na textil a zboží z Číny. Česká republika není jediná, těch států je několik. Celní zpráva se brání a říká, že to není pravda, že ty cla na textil a jiné zboží z Číny byly vyměřeny dobře, že tam žádný nedoplatek není a že to je neoprávněný požadavek, tak to pravděpodobně skončí u soudu. Tak. To byly ty první dvě zprávy o penězích. Ta druhá zpráva je o zdraví, tedy o průběhu epidemie. Je pravda, že včera bylo pozitivně testováno pouze 190 lidí, což je opravdu velmi nízké číslo a svědčí to o tom, že ten trend ustupující pandemie je skutečně reálný, skutečně pravdivý a je to pozitivní trend. Mimochodem v Evropě opravdu patříme už mezi ty, kde ta epidemie ustoupila nejvýrazněji mezi Nejlepší státy. Dlouho jsme byli ty úplně nejhorší, a teď jsme tedy jedním, jedním z těch velmi dobrých států. Mimochodem, nejhorší situace s epidemí je v Dánsku. Česká republika je tentokrát naštěstí na druhé straně toho pomyslného pelotonu. Tak, to byla zpráva o stavu epidemie. Ty ostatní čísla, jako je počet lidí v nemocnicích, na jednotkách intenzivní péče a tak dále, tak ty už tradičně tento týden neříkám, protože ten počet stále klesá a ta situace skutečně, skutečně není jen optimistická, ale objektivně už je velmi dobrá. Budeme doufat, že se nezhorší, ale o tom budu debatovat, respektive to budu komentovat v následujícím pořadu. No a poslední zpráva. Zase o penězích. Tentokrát jde o částku přes 300 milionů korun. O tuhletu částku žaluje už mnoho let. Mnoho let. Českou stranu sociálně demokratickou ČSSD, rodina pana Altnera. To byl právník, který ji nejdříve na nich vysoudil za to, že jim zachránil Lidový dům, tedy práv, za právní služby. Nejvyšší soud to po mnoha různých a po mnoha letech různých jednání zrušil ten rozsudek, aby se ten spor vrátil na samý začátek, k obodnímu soudu pro Prahu 1, kde tedy probíhá jednání.